pojď se podívat. To je, podívej. To je luxusní, že? A pojď se podívat na terasu. Tady budete chodit fajči. Co? Super. No a tady odsud bude... Dani, tuto je náš místo. To je takový krásnotko. No. Dani, tuto je náš místo. A on říkal, jo, že odsud už tam bude to švédský stůl. Tady bude na alkohol a tam bude Já jak jsem povíkal, tyš, já jsem už ze Zvěňka. Já už jsem tam byla. Už ji nebolí nohat. Jak budeš tancovat tady? Aha. Ale tam se bude tančit. Čekaj tady, aj tam nahoře. Ale tady máš muzika. Hele, pozrite, čistý záležitý, všechno. Nádhera, je to fakt krásný. Hele, to si záležitý u nás. Jo, veš to. A je to tady tak si dělal, má menší trošku, asi 20 minut.